Čtvrtý díl legendární akční RPG série Diablo nám umožnil nahlédnout pod pokličku v rámci nejprve uzavřené a posléze otevřené bety. Na vlastní kůži jsme tak mohli okusit pekelné plameny, které naše PC a herní konzole sežehnou už v červnu 2023. Jaké dojmy v nás Diablo 4 zanechalo, se dozvíte v našem videu. Fantasy svět Sanctuary se zase jednou potýká s démony. Tentokrát se Chaos Azmar rozhodla rozpoutat královna Sukub Lilith, dcera proradného pána nenávisti Mephista. Uzavřená i otevřená beta hráčům nabídla kompletní prolog i první akt, takže z příběhu jsme měli možnost vidět poměrně dost. Dobrou zprávou je, že Lilith se jeví jako charismatická záporačka a děj se zatím vyvíjí velmi zajímavým směrem, byť tak nějak stále v koutku duše čekám návrat pána teroru Diabla. Čtvrté Diablo každopádně hned od prvních chvil působí dosti depresivním dojmem a iluzi světa zdevastovaného takřka neustálou invazí pekelných hord prodává dokonale. Tísnivý pocit podporuje teskná hudba, opoznání tlumenější barevná paleta, parádní level design a spousta krve tryskající ze zabitých nepřátel. Příběh je navíc tentokrát prezentován atraktivnějším, dalo by se říci až filmovějším způsobem. Během plně nadabovaných rozhovorů s NPC se kamera často přiblíží, což vás více vtáhne do děje a zároveň si můžete i detailně prohlédnout váš charakter. To je vzhledem k vysoké míře customizace parádní. V Diablo 4 si totiž vzhled vašeho hrdiny můžete navrhnout úplně od základů. Od volby pohlaví a barvy kůže až po nejrůznější účesy, tetování, piercingy a podobně. Z čehož musí každému fanouškovi herna hrdiny srdéčko zaplesat. V rámci bety bylo možno si postupně vyzkoušet všech 5 charakterů, které budou k dispozici v plné hře, tedy barbara, kouzelníka, rogue, druida a nekromancera. Všechna tato povolání se už objevila v předchozích dílech série a fanoušci dobře vědí, co od nich mohou čekat. Samozřejmě došlo i na určité přepracování a modernizaci, jejich podstata se ale studiu Blizzard podařila zachovat na jedničku. Barbar je pořád tou těžkotonážní mlátičkou spoléhající na těžké zbraně a vlastní zuřivost. Kouzelník kolem sebe metá magii o 106, rogue je smrtelně rychlá vražetkyně, druid využívá přírodních sil a výhod metamorfózy a nekromancer opět ovládá armády nemrtvých bojovníků. Osobně jsem nejvíce času v betě strávil v přítomnosti rogue, což je vlastně takový zajímavý mix stejnojmenné třídy z Diablo 1, Assassina z 2 a Demon Huntera z 3. Rogue se zaměřuje na útoky na dálku pomocí kuše, luků či vrhacích nožů. Na blízko ale dokáže nepřátele potrápit nejrůznějšími pastmi a nástrahami. Výsledkem je tak velmi zábavná postava, se kterou možná za pár měsíců rovnou odstartuje plnou verzi Diabla 4. Druid mě zase oslovil bleskovou proměnou ve vlkodlaka či obřího medvěda, v jejichž podobě ostrými drápy rozdává ničivé údery. Samotná animace této metamorfózy je provedená parádně a naprosto plynule a máchání obřími tlapami je až nečekaně uspokojivé. Hraní za druida ovšem poodhalilo nutnost dodatečného vybalancování jednotlivých postav, protože tam, kde jsem s kouzelníkem nebo rogue prosvištěl jako namydlený blesk smrti, jsem s druidem několikrát zemřel, ačkoliv byly všechny mé postavy na podobném levelu. Doufejme tedy, že do vydání plné hry Blizzard hratelná povolání ještě trochu pošteluje. Hratelnost obecně je ale výborná. Mlácení hord pekelných po hlavě je prostě zase neuvěřitelně návykové, stejně tak jako neustálá honba za lepší a lepší výbavou, jež vám zvedne statistiky a pomůže udržet krok s čím dál silnějšími monstry. Velkou roli zde ale samozřejmě hrají unikátní schopnosti jednotlivých hrdinů, které si postupně odemykáte investováním skill pointů do košatého stromu dovedností. Ten v mnoha ohledech připomíná systém z Diabla 2, kdy volíte a přímo upgradeujete jen ty skilly, které opravdu chcete. Na rozdíl od Diabla 3, kde jste skilly upgradeovali pomocí run a měnili tak jejich vlastnosti. V Diablo 4 tak nad tvorbou vlastního charakteru máte mnohem větší kontrolu. A i když jsem si v betě ani zdaleka nestihnul vyzkoušet všechno, už teď je jasné, že kombinace skillů a variace jednotlivých buildů budou v plné verzi hry téměř neomezené. Jen bych si přál, aby samotné menu schopností bylo navržené o trochu lépe. Současná podoba je totiž poněkud neohrabaná a neorientuje se v ní zrovna nejlépe. V Diablo 4 Sanctuary otevřelo své brány online hraní a stalo se téměř plnohodnotným MMORPG.
Na svém dobrodružství tedy budete běžně potkávat ostatní hráče a veřejné eventy, kterých se můžete společně účastnit. Dobrou zprávou pro všechny introverty ovšem je, že příběhové questy a dungeony budete plnit výhradně sami nebo s vlastní partou. Nemělo by se vám tedy stávat, že vám do hry najednou skočí někdo cizí a zkazí vám zážitek z postupného odhalování děje. Sice je trochu zvláštní, že se po herním světě najednou potulují mraky hrdinů osudem předurčených k záchraně světa, mě osobně to ale nijak nerušilo, ba možná naopak díky tomu Sanctuary působilo živějším dojmem. Přímo uměrně počtu hráčů navíc nabobtnala i velikost jednotlivých lokací tvořících jeden obří open world, ve kterém se můžete poměrně svobodně pohybovat a objevovat jej. Kdybych měl nějak uceleně shrnout své dojmy, Diablo 4 se jeví jako hodně podařená záležitost a pravděpodobně i jeden z největších hitů roku 2023. Hra staví na výborné hratelnosti a oblíbených postavách. Obě bety ale ukázaly určité problémy s jejich vybalancováním a zároveň ani nenaznačily pojetí dodatečné monetizace a Battle Passu, což je u vysokorozpočtového titulu prodávaného za plnou cenu vždy dosti kontroverzním tématem. Jako navnazení na plnou hru ovšem uzavřená a otevřená beta posloužily dokonale. A já už se nemůžu dočkat, až se v červnu naplno ponořím do plné verze. Pokud se vám video líbilo, budeme rádi za váš like a pokud nechcete přijít o další podobná videa, odebírejte náš kanál.